Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dnešního videa a já jsem byl odpovědně nabejtěn mým reakčním kolegou Pstruhem na video Vládi Kadlece a Lišáka a Jenise, který není Jenis, jak si ukážeme, který bylo... No prostě utrpení, já k tomu nemám moc víc co říct, pojďme se na to podívat. Jenom ještě na začátku takovej disclaimer, pokud někdo očekáváte nějakou přidanou hodnotu, nebo nedej bože nějaké myšlenky, tak neočekávejte. Tohle video je výhradně a pouze o tom, že opakovaně konstatuju, že Vláďa a spol. Stvořili jako prostě špagetový monstru. Nejnekoukatelnější video ever. Pokud chcete reakci s přidanou hodnotou, tak vyjde odpoledne formou reakce na Pstruhovo video, který na to koukal taky a pak na to ještě koukal se mnou. Je to trochu složitý, ale jako puste si to a uvidíte. A teď uvidíte, no, to, co uvidíte. Dneska mu zničíme kariéru. Ježiši Maria, to je cringe. Řekni, že to je dobrá jako, prdel. No a co Steve Jobs? Jako já. No. Ty vole, ale to je taky samička. Tam to brát nějak osobně, nebo? Tam ty holky, ty jsou fakt špičky. Dělej, Honzo, dělej. Obávám se, že to je asi pořad, na který jako prostě nejsem, na který jako se asi ukáže, že jsem příliš velký suchar. Ne, to neřve, to řve Vláďa. Hej, čau, tě lidi, vítám vás, jmenuji Vláďa. Jasně, Jenis. Mimochodem jako pro mě je docela novinka, že Jenis je ještě aktivní na sociálních sítích. Já měl takový pocit, že skončil. Co tam děláš dole s tou pravou rukou? Jako myslíš, že bych při pohledu na Vláďu přeleštil bambus, jo? Hele, tak to mě máš za o něco většího úchyla, než bych reálně i čekal. Počkej, tohle není ten Jenis? Vidím 10 sekund a toužím je kopnout do koulí, sama nemám páru proč. Jako ve mně Vláďa video se jako dlouhodobě vyvolává podobné pocity. Jenis je druhým členem, který dneska bude radit. Koncept rady na slepo už jste viděli, jestli ne, tady máte odkaz. Je to s takovým menším twistem, protože dneska je to takzvaný... Jo, je to Jenis s tvrdým i, ten Jenis od datla je někdo jiný. Aha, můžeš mi říct, co za ichtyla si dá přezdívku, která se v jednom písmenu a ještě vlastně jako foneticky nepodstatným liší jako od tady tohodle toho Jenise? Paní jedna V... Jedna vole. Jo, jedna V1. Proč je to jedna V1, se dozvíte v průběhu tohoto pořadu. Nazvučený to teda taky mají jako naprosto úchvatně. Co má tohle být za skvadru pseudo-alfa samců? No, dobrá otázka. Proboha, co to je? Kam musíme ho teď zničit? Začneme lehce a pak to zničení vypálíme. Jakože zničili, tak co na f***? Co tam veleš, ty idioté? Tak co, přišel si za dneska? Ale edit mají top? Hele, Stelo, jako já bych řekl, že top edit má třeba Mikýř. A jako upřímně řečeno, jako ve srovnání s tímhletím, by jaksi Mikýř byl o něco vejš. Já se obávám, že k tomu jako nebudu mít moc co říct, jo, jako, protože to je pořad, kterýho, ty jo, jako vidím třetí minutu, za mě, je to prostě úplná sračka, která jako prostě vůbec nevím, jako, co je prostě účelem, jo, jako, je to prostě takový, já si připadám, jako kdybych koukal na Skibidi Toilet, pro někoho asi dobrý. Nedáš ani půlku. Já si taky myslím, tak ano. Já to vím. Dneska mu zničíme kariéru, kámo. Dneska bude dneska v prdeli. On vůbec neví, co si to vybral. Tam ty holky, ty jsou fakt špičky, kámo. Kámo, jsou to najetý. Najetý bobři, kámo. Holí bobři. Kámo, tyhle holky mají bobry jak blázen. Je to bobr, ale jako bobrův ocas. Já když si pustím Bendra, jo, jako prostě ten jeho pubertální humor, jo, jako prostě ty jeho fart joky a tak dále, tak já se tomu směju.
uvládí, jako prostě na to koukám a víceméně čekám, kdy to skončí. Je mi z nich divně, mně taky ano. Mám takovej pocit, že to video mi krade duši, ale ne takovým tím příjemným způsobem, kterým jako prostě to člověk zažívá třeba u Chopiny, kdy jako si prostě říká OK, tak tohleto alespoň jízlivě okomentuju. Jo, jako prostě já bych to jízlivě okomentoval, ale tady končí dokonce i moje jízlivost. Jo, jako tohleto je prostě jako jenom sračka pro úplně jinou diváckou skupinu. Já si připadám, jako kdybych se měl vyjádřit k tomu, jestli ty ústřice jsou dobře udělaný. Jo, jako možná jsou, ale nablití je mi z nich tak jako tak. Jsi na to málo zhulenej. Asi. Tady je ten problém, že chlapci se berou vážně. Jako možná jo, no. Který dá hodinu strážce dementů, nedokáže dát video pana Kadlece. To znamená, že je to ultra šrot, šrot, pan Cicero approved. No asi tak, ano. No, hej, už! Oh, wow! Ty vole! Cože? Ty vole! Tak to jsou prdelky. Ty vole, hej, okej. Okay. To nejsou prdelky, to jsou kotníky, vole. Jako zajdi si k očnímu. Tohle vypadá na fakt vážný problém. Kámo, tak začínáme. Lhali jsme ti, jdeme ti zničit. Uveď to, nějak je přivítej. Přivítej je. Přivítej. Jo, přivítej je. Jo. Takže čau, holky. Takže čau, holky. Čau. Čau. A kluci. A kluci. Čau. Řekni, že jsme ne... Prečo tak hučí a to se nedá pozerat? Oni hučí, protože duněj, jo? Normálně na vládu se podíváš a je ti jasný, proč hučí, ty jo. Tomu hučí tady, tomu hučí tady, tomu hučí tady, jo, jako za chvíli se mu splašejí kladiva a budou kupovat nový mikrofony. Toto ne, tady se chovají jako zmrdi? Ne. Vláďa Kadlec, který se na Duklokově streamu chlubil tím, jak cosplayoval BDSM hrátky s nějakým 12-letým klukem v GTAčkách, že by se choval jako zmrt? Ještě řekni, že měl nějaký úchylný poznámky a já normálně začnu mít strach. Já vás tady vítám v rande na slepo. Jsme na to jeden jak druhej málo zhulený. Díky, že jste si udělali čas. Jsme tady dneska od toho, abychom to roztočili. Jestli máte rádi kolotoče, tak jste tady správně. Viděl... Tohle by bylo cool video, i kdyby si to nedokoukal. No jako já to, jako tohle to prostě dokoukávat nehodlám, jo? Jako to se podle mě nedá. Viděli jste to už někdy? Jo. Viděli. Máte rádi kolotoče? Máme rádi kolotoče. No, tak to jste tady správně. Já vás teda začnu od jedný až po pětku se tak nějak postupně ptát na některé věci. Moje No. Jako, já nevím, tam prostě ve strašně rychlým sledu následujou momenty, které asi mají být vtipný. Ale já jsem z nich regulérně nešťastný. Moje první otázka je, jaký je váš největší takzvaný ik na tom druhém pohlaví? To je něco. Ik? Tak aby se tě s... Tak od jedničky si můžu poprosit. Největší ik je pro mě asi špatná hygiena a nízký sebevědomí. Tohle mám brát nějak osobně? Mám to brát nějak... Dobře, OK. První joke, kterému jsem ochoten přiznat, že nebyl jako prostě úplně k zblití. Po 4,5 minutách videa, velká gratulace, to se poznají profíci. Jak osobně, nebo? No, mě jako vadí, proces, když... Tam někdo řekl, proč se směješ, mě třeba vadí, když, já nevím, když jde... Jo, musí mi být do 15 let, já jsem na tohleto prostě starý, chápu, ano. Hele, zase na druhou stranu, PPPčko, jako já jsem si docela dlouho říkal, že jako na takhle tvrdou muziku, jako je třeba metal, už jsem starý. A jako potom jsem si poslechnul ten Mickeyho klubík, který jako lidi poslouchají dneska a je to moderní. A dospěl jsem k závěru, že jsem starý úplně na všechno, kromě tvrdý muziky. Takže jako ono je to velmi relativní. Jo, řvou, protože hlasité rovná se vtipné. Ano, chápu, MYZ. Oni takhle řvou, když jdou ráno pro rohlíky. Ale oni je nejspíš nejedí, to je nezdravá strava.
V případě, že nejedí M-Vizy, tak mě trochu děsí, co jiného si s nimi dělají. Jde znát, že třeba nikdy nepoužil mezizubní kartáček, tak to mě trochu baví. Můžu se zeptat, jak to jakoby poznáš na tom? Ne, já nevím, mám pocit, že to jde vidět z těch zubů. Jako na první dobrou, že vidíš, jako ty. Jo. Tak jako... To si úplně nemyslím, tam bude dost záležet na tom, kdo má jaký zuby. Nevím, s kým chodíš, nebo s kým chodíš na rande. Jo, tak to nevím, s kým chodíš na rande, ale dobře, dobře, děkuju. Poprosím dvojku. Tak za... Bude ještě nějaký bizár? A Matthew, jako ty máš intenzivní pocit, že koukáme na něco jinýho? Za mě, když ten kluk třeba ponižuje tu holku, nebo třeba když neví, co chce v životě, není cíle vědomý, tak... Dobře, OK, tohle celkem bej. Je nespořádaný. Dobrý, už mlč. Dělej! Dobrý, tak už mlč. Takže asi to, no. Dělej, Honzo! Dělej! Dobrý, tak ty už mlč. To je strašný, tyjo. Jako... To jsou prostě ty momenty, kdy víš, že by ses měl zasmát, ale zároveň je ti jasný, že normálně, tyjo, kdyby tady za tou kamerou, jako tady za tou kamerou, kdyby stál frajer, tyjo, mířil na mě brokovnicí a říkal, teď se zasměješ, jinak seš mrtvej, rozumíš, jinak seš mrtvej. Tak jsem mrtvej. Cítím vaši bolest. Holka za plentou ve videu tří kokotů, do kterého vlezla dobrovolně, má problém s ponižováním. Nevěřím jí. Ano, celkem věcná poznámka, Mortišne. Kámo, tak to je hrozný. Poprosím trojku. Teď měl říct, kámo, tak to je hrozný, ne? Asi... Nebo mě vadí, když se nečistí zuby ten kluk, když mu smrdí z pusy. Ta jednička a trojka, vy jste nějak fixovaný na... Mně brzo začne smrdět z kalhot. Na ty zuby na to pusu. No tak, jakože je to nechutný, je to prostě hnusný. To i ten Azrael mi přišel vtipnější. Ano, takovej korektnější. Nechceš jít s někým na rande, komu prostě smrdí z pusy? Jakože jestli nevadí, že každý den žereš bobry, tak jestli to nevadí, jestli tě smrdí z pusy. Nebo se celkově bavit prostě s takovým člověkem, nebo když neumí použít deodorant třeba? Řekni ty bobry. Na to bych odpověděl. Políb mi prdel. Jako hrůza. Jasně. A asi taky nemám ráda, když upřednostňuje kamarády před holkou. Kloktám letecký palivo. Dobrý nápad, Mortišne. Někde tady ještě nějaký mám. Po dokoukání tohohle videa si s ním taky vykloktám, ale jako pro jistotu polknu. Možná mi to natolik vymaže paměť, že jako zítra ráno nenastane problém. Protože je mi naprosto jasný, že o tomhle videu se mi bude zdát. Že kamarádi u tebe spí každý týden, jestli to vadí. Vadí ti, když se baví jako upřednostňuje, nebo když se baví když s kamarádem? Když upřednostňuje kamarády víc než tu holku. Zdravím, hele, mě teda tenhle humor nevadí a mám ho celkem rád, ale nemůžeš v tom hledat nic moc víc. Je to prostě takovej tupej humor, který ti přijde vtipnej nebo ne. Netrvám úplně kategoricky na tom, že všechno, na co koukám, musí být minimálně Monty Pythoni a jako prostě jiný humor, který obsahuje ty jo, jako odkazy na řeckou mytologii. Jo, jako prostě já se dokážu zasmát u Bendrovejch fart joke. Ale jako on se ten vtip taky musí umět podat. Jo, jako prostě možná, že kdyby se Vláďa jako choval o něco méně jako Vláďa, takže jako by to bylo ve finále docela fajn. Jak ty dva šulíni se tomu řechtají, to je ultra tragédie. Tak. No dobře, já mám jakoby dobrý kamarády a spí u mě téměř jako Nevěřím. Každý týden, byl by to problém? Ne. To bych se bál o svou prdel, kámo. Ne, to ne. Mě třeba vadí to, když seš domluvený s tou holkou na něčem a potom to zrušíš skrz kamarády. Vláďa, že u tebe spí každý týden, ale že v posteli spolu spíte, jestli to bude nějaký problém. Jasně. Z nějakého důvodu mi to přijde trochu jako žertování o provaze v domě oběšencově. Bendry je na rozdíl od nich vtipnej, tak ano, přesně.
Já to nikomu neberu, ale nevím, kolik hektolitrů technického lihu bych musel vygondat, aby mi tohle přišlo vtipný. No asi tak, Mortyšne. Kdybych měl dvojku v žíle, byli tady se mnou tři kamarádi a byli jsme na něco takovéhohle jako naladěný, no tak se tomu možná zasměju. Ale jako tohle video podle mě nevznikalo, jako prostě za podmínky, že všichni byli úplně na plech. A s předpokladem, že všichni diváci budou úplně na plech. To má Láďa, tyjo, takových alkoholických fanoušků, že za 9 dní má na týdletý tragédii 600 000 zhlédnutí. Tak v tom případě to s hrubým domácím produktem nevidím tak bledě. Ta spotřební daň to zamázne. Potřeba u mě spí jako každý týden. Jo, to je borec. To je borec. Jo, to je borec. Ty jsi nějak moc entuziastická na to, tak pojďme rovnou na 4. Já bych řekl, že je spíš eufemistická, ale jako nebudu ti to brát. Realita je taková, že jako co se mě týče, by klidně mohla být eutanázovaná. Jako bude tohle video. Kámo, ta holka chce píchat. Tak to je, ale tvoje p***o, ta je tam špatně. Můžu se tě zeptat, jaký je tvůj největší ik na opačném pohlaví? Trojka, čtyřka? Čtyřka? Mm-hmm. Můj ik na mě? Ne, na opačném pohlaví. Nesmějte se! Chovejte se slušně. Co říkalo číslo? Jo. To video je tak blbý, že jsem z toho chytil křeč do ruky. Ne, to ani ne, ale jako... Vím. To byl zásek u mě, anebo jako... Ne. Ať mi nikdo nevykládá, že to stříhají v plesnivým Sony Vegas. Tomu odmítám věřit. Co chci? Vím, jak má co být. No, já mám asi největší ik, když se snaží fréřit a hrozně jako flexit věcma. Z nějakého nevysvětlitelného důvodu, jako u té partičky, která je autorem toho videa, vidím každou jednu tu věc, o které je řeč. To má 3/4 hodiny a my jsme v 8. minutě a to jsem toho 4 minuty proskákal, tyjo. Tomuhle tomu brzy učiním přítrž, to se fakt nedá. Trošku popojedem, tyjo, ať vidíme, jestli to celý je tak nesnesitelný. A jinak jakože, když mě vezne na nějakou dobrou večeři... Řekni, že nemáš peníze, jsi chudý jako kostelní myš. Pane bože, já to skipnu do úplně random bodu a musím zrovna chytit tenhle ten klenot. A to asi není náhoda, že? Já bych s tebou jít ven, pozval bych tě na rande a pak uplacení bych jako by zmizel. Třeba na záchodu bych tě jako šoupnul ten. Byl by to problém? Prosím, střelte mě někdo do hlavy. Jakože nebyl, ale cítila bych se divně, jakože když už bys mě poznal. Jestli jsem někdy měl dojem, že třeba na zubařském křesle při čištění kanálků jako ubíhá čas úplně jinak než v normální realitě, tak musím objektivně uznat, že jako prostě tyjo, zubařský zákrok probíhá, že ani nevím jak. Co za sračku si to pouštíš, slyšel jsem z toho videa pár vteřin a je mi fyzicky zlé. Já už skoro 10 minut. A co padé na padé účet? Jo, padé na padé účet. Ale a co? Když to už tam bylo? Nebo mi to splývá, tyjo? Celý to video pro mě začíná být taková rozmazaná skvrna. Má hezké šaty ta jednička? Jo, souhlasím. Boty taky. Co je horší, když bych nezaplatil nebo padé na padé? Tak kdybys nezaplatil vůbec. Neumím si to představit ty lidi, kteří to fakt pobaví a užívají si. Ano, je to výrazně abstraktnější skupina, než jsou třeba jako fanoušci v reakcí na Adélu. Ty si tak nějak jako modelově představit dovedu, jo, jakože je to prostě ta mamina, která jako nemá úplně nic lepšího na práci, ale jako prostě tohleto, jako tady si toho modelovýho diváka jako úplně plasticky představit nedovedu. Jak hodnotíte, pane Cicero, zatím video kontra views, lajky, obdivuhodné komentáře sledujících? Nešťastně. Pan Cicero začíná mít místo mozku čínskou polívku z píku naší scény. Já mám takovej pocit, jako kdybych měl v hlavě normálně tekutej dusík. Není to jako úplně absolutní nula. Jo, jako to by muselo být tekutý helium, ale blíží se to jako fakt hodně. Zajímavý je, že se kolektivně považují za Tonyho Starka. Při téhle větě se Tony Stark otočil v hrobě. Gym date? Jo. OK. A... Řekni, že nenavidíš fitka, že miluješ hřiště na fitko. Co?
Co? Já nevím, co mi to napadlo, nevím. No a co Steve Jobs? Jako já? No. Steve Jobs pro mě za mě může být třeba jako já, mě to už jedno. To video mě připomíná skupinu Gutalax. Mně to video připomíná následky Gutalaxu. Kámo, ta je naše, ta zvlhla teď. Vláďovi někdo něco vrazil do konečníku? Znělo to tak? Dobře, OK, zase popojedem, protože jako tohleto video je jaksi prostě záležitost z kategorie Vláďa video spodávaný v malých dávkách, neškodí v jakémkoliv množství. Zeptám se... Dobře, OK, Vláďa začíná být nějaký vyjetej, to vypadá slibně. Počkej, nech ho chvilku mluvit. Protože stojí za hovno. Tak, já jsem v tomhle šla psát slohovku do angličtiny jako maturita a myslím si, že mě to přineslo štěstí, takže... Takže si z ty samý šaty potom vzala do Lišákova videa featuring Vláďa a Jenis. Jako nechci nic říkat, tohle to je video, u kterého výrazně největší štěstí by bylo jako po cestě na natáčení zabloudit. No a teď otázka je, co je to štěstí pro tebe bude, když co nejdřív vypadneš, anebo co? Čteš mi myšlenky, příteli. Líbí, jakože. Já líbí se ti tady, jo? Ano. To už normálně musí být psychiatricky diagnostikovatelný. Ale mě ne. No, mě ne. No one. Zhodnotíte i outfit slečen, když je teď tak pěkně vidíme jednu po druhé, prosím. Jednička výborná, dvojka, trojka, jako takový celkem mit, jo, jako nemám k tomu úplně co říct. Jako nenatchne, neurazí, jediný, co vyloženě zaujme, je jednička. Co máš na sobě a kolik to stálo? Kámo! Kámo, ne. To je otázka, která je zrovna nějaký problém, ty jo, po tom všem, co už tam zaznělo. Kalhoty dobře padnou a hezky to zdůrazní postavu, takže jasně. To byla jasná volba. Super, a co máš teda na sobě a kolik to stalo? Ježíš, to je debil, ježíš, proč to točím vůbec, kurva. Konečně si tu otázku někdo z nich položil, ty jo. Ježiši, Mara, se stydím. Teprve teď? Asi každýho vkus. A mě, když to vypadá dobře. Ty máš krásný tetování. Děkuju, děkuju. Já si to je kočka, nebo? Cože, jestli to je? Ne, to je motýl. To je motýl, no. Jo. To si spleteš, ani nevíš jak. Chceš kusit brejle? A já mu, no. Má rada risotto. Risotto? Ne, já nevím. Risotto, ne? Risotto jsem řekl. Risotto. To je risotto vyrobené z hryzce. Neznáte? Hryzec je celkem škůdce, jako nevidím problém. Ráda risotto, tak taky. V čem se cítíš nejvíc komfy? Jasně. A máš ráda risotto? Mám ráda risotto, ale bez masa, nej maso. Ty jsi vegetariánka. Takže risotto nebude. OK, zase kousek popojedeme. Ty jsi pak debil. Jako já nechápu, co mi je. Já tady cítím úplně negativně. Pohádku z Alenky z Říši divů, takže konec. Perfektní, jdeš proti proudu. Alča. Alča, takže Alena. Ano. Řekni, že nenávidíš pohádku z Alenky z Říši divů, takže konec. Pohádku z Alenky v Říši... To je jedno, že to není věta. Ty jsi pak debil. Já nevím, co to... Jako já nechápu, co mi je. Já tady cítím úplně negativní energie. Ty krávo, tak teď je to strašný. Dobře, ale buchta, tak to jí ceníme. Dělej jedničku, dělej, kamo, dělej sorry, jedničku, je to show. Je to show! Je to jako vyvolený. Ne, není to show. Nezlob se na mě, Vláďo, ale není to show. Není to vůbec nic, maximálně je to hovno. Já jsem vo Vláďově tvorbě nikdy neměl úplně vysoké mínění, jo, jako prostě jeho reakce pozestávající se víceméně z mlácení plyšákem vozem jsem vždycky považoval jako za takové jako víceméně dno takových těch reakčních kanálů, které o sobě můžou říkat, že jsou reakční kanály, ale jako... Měl jsem znát Vláďu líp a bylo by mi hned došlo, že jako to není zdaleka to nejstrašnější, pod co jako je ochoten a schopen se podepsat. Končím s touhle hrůzou, psychicky to nedávám, jo, jako ani na tom není moc co komentovat. Je...
to prostě strašný, jako je mi zima, mám hlad a chci domů. Jo, jako jdeme si spravit chuť nějakým urbexem. Tohle vyhazování těch holek je podle mě to, co na tom ty lidi mají rádi. Proč vyhodili jedničku, byla dobrá, měl si vyhodit tuhle. Já nevím, myslíš si, že je opravdu někdo reálně tak jednoduchý, aby jako tímhletím způsobem uvažoval? No, i když zase na druhou stranu existují lidi, kteří jsou dost jednoduchí na to, aby na tohle to koukali, aby tomu dali like, aby pod to napsali komentář a aby si pro Jenisovu část šli na Hero Hero. Takže jako jo, no, vlastně ti nemůžu než dát za pravdu. Že jsem se z vašich reakcí na toto video z dnešního streamu zatipavil zatím nejvíc. Video pana Kadlece bylo utrpení, ale vy jste byl světlo na konci tunelu, pane Cicero. No, jako ty jo. Bylo to strašný. Když říkám, že je to prostě fyzický utrpení, tak já nekecám. Jo, jako mě prostě ty jo, normálně mě začíná bolet hlava. Jedničku bych šukal. Já bych klidně šukal sugar daddy, kdybych se díky tomu už nikdy nemusel koukat na další takovýhle podobný video. Pojďme na toho Ivana. Volám se Ivan. Ahoj Ivane, vůbec nemáš tušení, jak rád tě vidím. Ivan. Ano. A s touhletou bombou musíme skončit. Díky, že jste se dívali. Dobrou noc. Děkuji všem, kteří jste dokoukali až sem. Poprosím vás lajkovat, odebírat, sdílet, mrknout se na členství na tomhletom kanále, případně na donate, případně přijďte odpoledne k nám na stream, večer k nám na stream. Veškeré potřebné údaje k tomuhle tomu všemu jsou dole v popisku. Mějte hezký den a kapibaru. Čabra disuje, svědomí však nikdy nespituje. Má rád sapy a taky prachy, Cicero je jak šípá. Cicero stisuje ty močky, Cicero v botech nemá vložky.